Ayrıca soru şey. Hopefully. Yoksa ki Minecraft bu aslında çit neymiş bir sene de şöyle alalım. Uyansam server. Uyansam server de biz de muhabbet sonra. Tam da bu da değişik no. İnce nijak se mi zatio ten dobi kaže se to je nový to reset nejdelší server takže to by bylo takový info tom co bude dát to už jen co je a možná vám to asi ukážu jo okej já se ještě podívám co tady tam se děje co tady je novýho ok tak tady si sypají hodně líp jako no jako menší update ale jestli budu pejsný neony nikdy nebyly jo je to prostě nový. A je to dneska 3, jo. Je, to je kočka. Ok. Jsem si někdo znát, co to jo. Na telefonu taky se jdu nějaký video. Ale zpět to Minecraftu. Já bych řekl, hej, ale to je mega divný, že to je tohle. To je hodně divný. God, asi, že to jako pokračuje dál, jenže jak je to. Je to jako nahoře, tak on tady počítá ten ten. No jo. Jo, už někde, on ten ten vypočítává tak. No, že to je prostě to ohne. Já si zbyl ke také dlouho. Ok, je pláž, a další pláž. Ok, jdeme zpět na ten server. Zpět do ní. Jo, to je tenhle. Ten server, a je teďka offline. No, když říká tam, co to. Tak, jo, Emily od, no, smí. Jo, tady to konečno. Ok. Tento server je offline. Pytatelos, že tam to je vypnutý. Že jo, zpytatelos. Teď bych viděl taky server. To je matanový server, kde jsem byl tak hlavně dlouho. Tady a u toho Mateje už jsem, myslím, že byl na tom jeho streamu, že jsem byl a potom jsem byl v Minecraftu na tom, tom jeho serveru a říkal jsem si, OK, tak jsem Mateje, to budu furt chodit za Matejem a jestli jste to dělali, ten to video, který má 2 hodiny, tak celou jsem byl s Matejem. Celou dobu. I na konci jsem tam byl vlastně, jo. Že prostě má tam vize zvolně, protože jsou hůzy, chodí jako čtyřstá, čtyřce. Tak jsem se to kusil, že to nese. Jo. Že na konci už jsem byl. Matana, to jsem tam skočil, čekal jsem, co bude, jo. Matana, tady vidím, že můj nickname byl Milan. Jo, s jakým písmenem. My jsou to Matanové a tyjo, to bylo nepříjí, já jsem se musel spát, že to furt se o to Matanové, že ho si jej. Jako, až si Matanové bude zase s těmi takrát, já tam se opůjdu. To už by jsem tě já uvěděl z toho
Mantenho cérebro. Também você. Esmio. Cérebro. Meu viate. Aqui. Eu tô aqui já. Era gira que o Enzo é joiaço de mim. Justo. Don't cry, baby, it's all about trying to run.